Josef Václav Sládek, lesní studánka. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les, tam roste tmavě kapradí a vůkol rudý vřes. Tam ptáci leně chodí pít pod javorový kmen, ti ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, tu nebesa i studánka jsou plny zlatých hvězd.